Tak doma bychom asi řekli, pozor, už jde. Už je tady Nora Fridrichová. krásné dobré dopoledne, vítej v blízkých setkáních. Dobré dopoledne, ahoj. Prosím tě, ale ta znělka je signifikantní v tom, že ty jsi taková hodně rozlítaná akční osoba, která je neustále v běhu. To není jen tak náhodou. Myslím, že tvůrci té znělky neodhadli ani, jak přesní budou, protože... Jak si naznačil, já fakt trpím tou nedochvilností a když se někam přesunu, tak zpravidla běžím, takže ta znělka tomu odpovídá. A vlastně i dneska už jsi mi volal, kde jsi. Ale dneska za to nemůžu. Mně se totiž často... Já teda mám problém odměřit si čas. Ale často se mi ještě v těch situacích nebo v těch dobíhávkách no. dějou katastrofy. A třeba dneska jsem nabrala sklus hned ráno, kdy jsem pospíchala na, na taneční trénink a cestou jsem byla u nehody, které se zúčastnil i Srneček. Takže my jsme, já jsem volala na záchranou stanici, byla tam kolena, bylo to takové složité a vlastně smutné, protože, protože to nedopadlo dobře. Mluvím teda pro o Srnečkovi. Pro toho proto zvíře. A takže já jsem brala zkus už ráno, takže, takže Aleši, omlouváme se. Ne, ale dorazila si včas, začínáme vysílat tak jako tradičně, ovšem já teda musím ocenit kvalitu tvých výmluv. My jsme měli ve škole jednu spolužačku, která nechodila včas, ale milovali jsme to, co si vymyslela. Promiň, ale tvůj příběh se srnečkem a s autonehodou je tak dojemný, že by ti to člověk i věřil. Ale to je totiž pravda, že mě se často dějí ty katastrofy a já vždycky říkám, já vím, že to zní trapně, to vypadá jako, že si vymýšlím, ale skutečně je to tak. Já bych možná totiž ale Aleši přišla pozdě i tak, jo. Jasně. Že by se něco stalo zase jiného, ale fakt je že dnes tedy na trase z díby Praha e, jsem zastavila dopravu Aha. teda ale ne já ale pán řidič přede mnou ale já jsem zastavila taky a asi čtyři auta jsme zastavila zastavovala a tam byl ten srneček. protože jsme přenášeli srnečka na kraj silnice a Prostě tam byla taková složitá a to pak i vlastně smutná situace. Ne, oh, Říkáš to tak sugestivně dobře, budeme ti to věřit. Ale promiň, ale em, vlastnost, a nechtěl jsem tím začínat, ale tak mě to jako zaujalo, ta nedochvělnost pro investigativní novinářku, vůbec pro reportérku. To není úplně dobrá vlastnost, jako když přijdeš na zasedání vlády a oni už jsou všichni dvě hodiny doma, protože se někde zachraňovala kůnu v lese. Ne, katastrofa byly tiskové konference, když jsem dělala ještě parlamentní zprovadelku, tak ideální stav byl, to si třeba vzpomínám, že jsem strašně moc hnala na tiskovou konferenci ministerstva obrany a nejlepší bylo, když byla mezi tím zrušena. <laughs> to se mi několikrát stalo. A to byla vždycky velká klika. No a jako dobíhám samozřejmě na poslední. No tí. počkej, ale jak se to ještě srovnává s tím, že si maminkou dvou roztomilých malých holčiček, to si takováhle treperenda i v ohledu k ním, jako že odejdeš z obchodu, zjistíš, že dcery tam zůstaly? Nebo... Tam nechávám zboží, tam se mi stává, že nechávám zboží, protože jsem kromě nedochvilnosti i roztržitá, takže nechávám zaplacené zboží na krámě a vracívám se pro něj. Mm -hmm. Jo, i třeba mnoho kilometrů se pro něj musím vrátit. Jednou jsem takhle v hobby centru nabrala nějaký stavební materiál a nechala jsem ho tam u kiosku a zjistila jsem to, až když jsem dorazila, ujela mnoho kilometrů, doma otevřela kufr, že vytáhnu ten stavební materiál a zjistila jsem, že jsem ho nechala u zmrzliny. Takže jsem se vracela těch mnoho kilometrů zpátky pro tu celou hromadu stavebního materiálu Aha. a pochvala. Ten materiál na tom vozíku, oni v těch hobbycentrech mají ty dlouhé vozíky, ty těžké, že jo, takové, ty na ten opravdu velký materiál, tak tam stál celý, asi tak hodinu a půl tam zůstal. Takže Nora nakoupila stavební materiál, šla na zmrzlinku a zapomněla, že staví a jela domů. Přesně tak. No takže vlastně s tou nedochvilností, protože pořád něco nestíhám, tak zároveň i zapomínám. De facto ve svých 41 hrozná bilance <laughs> pro mě. A dcery jsou obětí. Těchto mých hrozných vlastností, ale zvykli si a, a třeba se ptají, dneska jedeme včas nebo jako obvykle? <laughs> Bohužel. Co tvůj partner? Zvykl si na to nebo ne? Já říkám, partner, měli jste svatbu už s Robertem? Ne, nebo ne? Robert je můj kolega z práce, kterému jsem ve svém volném čase porodila dvě děti. <laughs> tak abych to řekla, Ovšem, to je dokonalá věc pro ty, kteří by nevěděli. Robert Záruba kolega z práce, kterému si ve volném Protože on o mě občas mluví jako o manželce, takže Například pak novináři se o mě mluví jako o manželce a já vždycky říkám, ne, ne, ne nevím. Ano, chápu. Nevím, proč o mně tedy je mluvené <laughs> jako o manželce, protože ve skutečnosti Robin je e, můj kolega z práce. Ale je i tedy zároveň skrou okolností i životním partnerem, tedy to taky. Takže e, jak on zvládá tu nedochvilnost, on to má trošku podobné. Jo. Takže my si vlastně dost vyhovujeme. Ale u toho hokej zase taky nemůže přijít, jako až v, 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 Myslím, že práce je jediné, polekam pozdě nechodí, na rozdíl ode mě. Tam hmm. myslím, že ale ta no, ale taky ta vlastně. Na poslední chvíli to mývá, mývá to, mívá to šílené. Milí posluchači, v tuhleto chvíli jako moderátor a kormidelník této hodiny vlastně mi došlo, že můžu být vůbec rád, že Nora trefila, že v tom lese nebylo víc zvířátek nebo více řidičů. A vy můžete v té následující hodince v blízkých setkáních poslouchat Noru Fridrichovou. A možná jedna taková zajímavost, která se myhla v tom, co si říkala, přišla z tanečního tréninku. Co pro Boha dělá Nora Fridrichová politická reportérka, moderátorka? na tanečním tréninku. To se dozvíte. Blízká setkání tady u nás na dvojce a dnes se máte šanci setkat blízce s Norou Friedrichovou, která běžně někde létá, probíhá, tak dneska jsme ji tady ukotvili na celou hodinku. Mimochodem, maminko, kde jsou teď dvě dcery? Máš třeba v tomhle tom jasno? S mým tatínkem dědečkem, který na naší trampolíně organizuje soutěž v rekordu skoku do výšky. Takže mé dcery jsou zaopatřeny Náležitě, bych Výborně. Skakají s dědečky. Skakají s dědečka. To je krásný. Mimochodem, teď ještě, než se dostaneme k tomu tancování, víš, co mě napadlo? Ty vlastně užíváš příjmení svého bývalého muže, mnozí si tě ještě pamatují, samozřejmě, jako Noru Novákovou, mm -hmm. s, se svým současným kolegou, kterému si porodila dvě dcery, už si vlastně mnohem delší dobu. Jaký to je? Já si to nedokážu jako chlap představit, že vlastně máš příjmení a vystupuješ se jménem člověka, se kterým si nebyla zas až tak dlouho. Mně teda nenapadlo nikdy o tom takhle přemýšlet. Vidíš to by to? mě spíš zajímalo, co na to říká Robert, ale myslím, že mu to asi nevadí. U nás doma je to ještě rozdělené, takže uh, Robert, byť si mě nevzal, tak de facto vyženil mou Fenku, Žovku a to je Žovka Fridrichová. Takhle se to u nás to máme rozdělené, že dcery jsou tedy zárubovi a Fenka je Fridrichová. Aspoň něco mi zůstalo. No. É, já vidím, že do vaší rodiny asi nebudu moc zavředávat, protože to je ještě složitější, než jsem vůbec myslel. U nás je, to... je ale hodně Fenek. Jo. No, fenky jsou u nás v Přesilovce, ano. Kolik máte Fenek? No, uh, já, dvě dcery a Fenka. Jo, takhle ty. <laughs> a teď zvažuji ještě kočku a to bude, myslím, kočka, protože kočky loví, na rozdíl od kocourů. A kočka se bude jmenovat příjmením jak? To je dobrá otázka. Víc? To, Víc? Vidíme kdo se k ní přihlásí, ale já si ji klidně osvojím. <laughs> no, už to proběhlo, eh, médii. Eh, proč? Nebudeš vlastně letos v pořadu 168 hodin. Máš prý něco lepšího psali v bulváru. Je to pravda nebo ne? Co s tebou bude a kam chodíš tancovat? Teď už to můžeme otejnit i pro ty, kteří nevědí. No, pravdou je to, že od 12. října budu tancovat v soutěži Stardance, respektive budu se o ten tanec pokoušet a uvidíme, jak dlouho tam tedy budu, že ono může i tak jen o dva díly, protože ty dva díly máme garantované. Takže teď si učíme tanec na ty dva první díly, protože v tom od druhého se vyřazuje, takže taky ten můj pobyt tam může být jaksi velmi dočasný, i když yeah. slovo dočasné, jak si v českých dějinách má trošku jiný význam, ale to se netýká tohoto. No a na dobu toho mého dočasného angažma bude pořád 168 hodin moderovat moje kolegyně reportérka, politická reportérka Kristina Ciroková. Mm -hmm. Protože tam se to trochu dubluje, velmi na sobě jsou ty dva pořady, tak mm -hmm. abychom to všechno zvládli. Mě je pravda, že vlastně 168 hodin je v neděli večer, Stardance. Promiň, to ti řekli, že to je přímý přenos a ten přímý přenos začíná v těch 20 hodin. Jako nechci nějak naléhat, ale víš, že tam musíš být včas. A no, tam ten tvůj tanečník nestál jako kůl v plotě, víš, to... a ty si zrovna nebyla někde s nějakým zvířátkem v lese. No, je, je, vidím, že už si nasál atmosféru <laughs> kolem mě, ale e, tam už je generálka, která začíná ve dvě hodiny, čili já mám od těch 14 hodin, kdy tam musím být docela dost času teoreticky do těch osmi, jo? Čili i kdybych nestihla generálku ve dvě, tak do osmi pořád jako dost velký prostor. Čili my diváci tě uvidíme. Tam jsou dvě natáčení toho dne. Jedno je ve 14 hodin a to je taková jakoby malá premiéra, která se i mm -hmm. natáčí, tam i také chodí hosté, třeba děti tam hodně chodí. A na tu navazuje v 8 hodin ten opravdu ostrý přenos. Takže vlastně uh, ten pořád si tam pojistí ty tanečníky už takhle na celý den. Oni jsou tam, myslím už no. od, od dopoledne. Zřejmě již do mají zkušenosti s hmm. takovými tanečnicemi jako si ty. Co tě to napadlo, prosím tě? Ty jsi někdy tancovala jako Ale mě to mě to nenapadlo, mě to vlastně uh, zavolali tvůrci toho pořadu, zda bych to nechtěl zkusit. A já jsem obecně takový typ, že jako jdu do těch nových věcí, protože předpokládám, že mi to něco dá, když tedy samozřejmě do nějaké voloviny bych nešla, ale tohle jsem nevyhodnotila jako volovinu. A zároveň jsem si říkala, že bych se to mohla naučit, protože já jsem se to nikdy moc nenaučila a i jsem byla zvědavá, jak mi to půjde. A tady už tedy musím říci, že jsem ze sebe trochu zklamaná, že jsem jako nevěděla, co můžu čekat, ale čekala jsem možná trošku víc. Nebo respektive, my teď trénujeme na Stardance a. V těch zkušebnách jsou zrcadla a jako e, dívat se na sebe mi přijde jako dost hrůza zatím. Prostě mi to, když já vidím toho tanečníka, jak tam pluje a pak já vedle něj, tak e, to mi přijde dost jako nepoměr. Ale v té znělce jdeš hezky, to je pěkný takový No, no ale tak to je tak maximum, jo. <laughs> <laughs> ale co ty víš, jak budou reagovat, diváci. No, ty musíš doufat, že nebudou hlasovat politici. protože to bys asi moc těch hlas, to bys tam dlouho nevydržela, v té soutěži. No, je pravdou, že uh, příznivci některých konkrétních uh, uskupení by třeba teoreticky, m... a to se i možná stane, že? že um, ale tam je dost velká konkurence, a je spousta skvělých párů, takže uh, já počítám s těmi dvěma díly a pak se uvidí. Jo. Já, no, jsem, uvidíme, já jsem skromná. Uvidíme, já jsem ale skromná. Tohle to mě zajímá, jaké je vůbec zákulisí, protože je tady vlastně srpen, aby už začínáte zkoušet. Desátý jubilejní ročník soutěže Stardance a v něm bude zářit Nora Fridrichová, kterou zatím známe, jak jsem říkal, jako reportérku, moderátorku. Malinko nahledneme do toho zákulisí. Říkala si, že začíná Stardance v říjnu a vy už teď v polovině srpna dřete? Jako všichni? My už dřeme od poloviny července a pokud se dívám správně na rozpis našich tréninků, tak opravdu všichni a někteří dokonce jedou i vícekrát za den. Ano, například, myslím, že Gabča Koukalová, aktivní sportovkyně, tak tam má fyzičku, takže sportuje i dvakrát, trénuje i dvakrát denně a jinak ve směs všichni. A myslím, že toto je už jakoby úzus z minulých ročníků, že ty páry začínají takhle brzo, protože doporučeno nám bylo naučit se čtyři nebo pět tanců do začátku, a my teda zatím trénujeme dva a hotový máme víceméně plus minus jeden. A to máme za sebou měsíc. Ono to se to nezdá, ale je to teda, nebo prostě učit člověka mého typu je dost náročné. Hmm. A to na začátek nějak prověřovali, protože přeci jenom mohli tě oslovit. Ne, berou ale... i kopita. Berou i kopita. kopita. Co kdyby se zjistilo na tom tanečním sále, že udělali reklamu, bude tančit Nora Fridrichová a ten tanečník by přišel a řekl, ale jako ono to opravdu smíle. Já myslím, že i kopita se účastnila a dokonce i některá kopita se dostala dost jako daleko, protože to není to není tan, taneční soutěž v pravém slova Samozřejmě. smyslu. To je prostě show na sobotní večer, která komplexně jak si uh, testuje, uh, jak diváci... Uh, tu osobnost vnímají, mm -hmm. tak například nepochybně herečka Pavla Tomecová, která tančila loni, asi nepatřila nebo necítila se být favoritkou, ale dotáhla to do finále, jako to je. A ona byla strašně charizmatická tanečnice, že, že třeba já jsem, já jsem potkala na, na vrátnici před prvním tréninkem Tony Graves, zpěvačku, mm -hmm. také účastnici Stardance. Já jsem se s ní předtím, o pár dní předtím, seznámila na toaletě jednoho nočního podniku, což bylo takové vtipné, že my jsme se potkali tři ráno prostě u Karlova mostu, kde jsme se seznámili. Že... musíš zase úplně podrobně. To je opravdu bizarní, že my jsme se seznámili. Já bych nečekal, že se s někým seznámíš normálně někde. rozumíš tomu? Ty se s nikým normálně. Podnětu toho nebyl žádný mrtvý srnec, no to je pravda, jenom ta toaleta ve tři ráno. A pak jsme se potkali na té vrátnici a Tonia měla na ten první trénink, který se i natáčel tak měla na sobě, ale já nevím, jestli to můžu říct, protože ono to bude pak v tom pořadu. No ona na sobě měla tričko s hlavičkou Marka Ebena, což Aha. mě strašně pobavilo. <laughs> To je krásný. Čili, čili uh, jo, vlastně originální jedinci, nepochybují, mm. uh, mají velký vklad už a priori a, a třeba na tenu se hrozně těším, jak bude. I když ona je u hudebnice, tak ona určitě bude mít. Jako, Které ještě další výtelem. tváře se tam objeví? Prozrať všem milovníkům uh, stále. Uh, teď já neřeknu všechny, protože no, nejenom je tak, ček jako ček s kým po se potkáváš třeba. Ale spisovatelka Radka Třeštíková, já nepotkávám se s nikým, zatím My jsme každý zvlášť. Ta uh, Gabina Koukalová, jak se jmenovala, Xindl X, Matouš Ruml, Jakub Vágner Wagner, kdo koho jsem ještě zapomněla. Uh, no, teď a, další. a další. A Jde další. i nás dohromady deset. Takže co už umíš za tanec? Teď, teď, no, tak já nevím, jestli tohle to je že jeden, tak který <laughs> už se učíš teda máme, hotovou, měsíc? máme hotovou, sestavu u Jaivu. U džajvu. No, ten, to je totiž hrozný tanec, to je takový, jak ty nohy tam různě no, lítají. No, ukáž velmi klidně, jsi rozhlase, tak já myslím, pozor, je tady kamera, je tady kamera, takže, milí posluchači, můžete takže se, se podívat. Se mám znemožňovat, klidně. už se takhle srpnu, jo? Já myslím, že ne znemožňovat, už sbíráš diváky, už sbíráš <laughs> <laughs> hlasy. Jo? No, tak já bych radši zůstala sedět tím pádem. Teda, jo? Teď to teda rozhodně na moc, aspoň já, co vidím v tom zrcadle, tak ne, vypadá úplně reprezentativně. Takže jive, tango jsme zkusili, pak jsme zkusili vals. No to jsou takové ty lehčí tance. A zač my, zač my začínáme tangem, totiž jakoby to je ten pro mě tanec číslo jedna a druhý je jive a tam se vyřazuje, takže tam hodně pilujeme. No. Já se velmi těším. Já se velmi těším, budu přikován k televizním obrazovkám. No když tě nebudeme mít v neděli, tak tě budeme mít v sobotu. Nora Fridrichová tady u nás na Dvojice v blízkých setkáních. Vrátím se k pořadu 168 hodin. No a teď možná vidíš, někdo u rozhlasového přijímače zajása, jako já, nebo jako mi doma, řekneme si, jo, to je taková krásná tečka toho týdne, velmi se u toho bavíme. Někdo si možná řekne, na to já nemůžu ani koukat, tam jsou ti politikové. Jaké jsou jaké jsou ohlasy, jaké sbíráš? Jak to lidi berou? Um, když se podíváme na čísla na z toho pořadu, tak si vlastně vede moc dobře. A teď to říkám s naprostou skromností, nechci se nějak chlubit, já jsem vlastně za to ráda, protože tohle je typ pořadu, který nepochybně samozřejmě e, řadu... Politiku štve nebo jim vadí, mají naprosto jasno v tom, co všechno by tam být nemělo, a ono se jich to už vždycky shodou okolností tedy týká. Takže ti diváci a ten počet těch diváků. Je vlastně to jediné, díky čemu ten pořád je. Mm -hmm. Protože teď si, já si tu nechci, jakoby nechci vůbec tím naznačovat, že by ta televize radši ten pořád zrušila, protože tlaky politiků. To tak není, ale prostě nežijeme ve vzduchoprázdnu A uh, myslím si, že kdyby ten pořád neměl takovou kondici diváků, tak by... Nebyl. Myslím si, že ne. Že, mm -hmm. že by to pro něj bylo mnohem těžší. A já často ta čísla i zveřejňuju, třeba na svých sociálních či sítích, protože i uh, některé třeba dezinformační servery i publikují, že to je ten pořad, na který už se nikdo nedívá a tak. To se jako třeba šíří. Takže uh, to uvádím vždycky tím numerem z té na pravou míru. A domnívám se... A snažím se to říkat maximálně skromně, že prostě to je jako číslo, ze kterého i politici mají trochu respekt. Že vnímají, že nelze do toho jen tak kopat, do, třeba do takového pořadu, protože diváci z nějakého důvodu si ho pustí. Třeba proto, že tam nelžem. Uhum. A to bych řekla, že dneska hodnota, která není úplně samozřejmá, bohužel. No ale to se některým politikům nemusí líbit. Mimochodem to číslo klidně řekni. Kolik kolik sedí každou neděli uh, u televize? To je, je to různé. Uhum. Ta chemie chemie té neděle se odvíjí od toho, co za film jde před námi v České televizi na prvním programu, jaké ostatní pořado, pořady jdou na ostatních televizích, ano. jaké je počasí a jaké je roční období. Myslím, že teď naposledy někdy, ta, někdy taková ta, když je slabší sezona, tak máme kolem půl milionu například. To bych řekla, že je takový, uh, taková stabilní základna plus minus, může to být i méně, když se třeba hraje nějaký zápas sportovní na, na ČT sport v, ve stejný čas. A myslím, že teď v černu by to bylo třeba 750 tisíc nebo 850 tisíc. Mám pocit, že pokud si to pamatuju správně, že jsem zveřejnila takováhle čísla a ta se samozřejmě, ta samozřejmě zveřejňuje velmi ráda, protože uhum. nás to potěší. Je to, je to pracní pořád, uh, Máme na něj málo času a máme malý tým, takže to stojí hodně. Jako sil i nervů nás všechny, protože pracujeme v malém týmu pořád dokola, stejně, celý rok. A tohle je velikánská satisfakce. Ta zpětná vazba je velká a není velká jenom v tom číslu té sledovanosti, ale třeba i v tom, že my často upozorňujeme na, krom politiků, které tedy tepeme, tak, tak často vysíláme reportáže o lidech, kteří jsou v nějaké životní tísni, ať už materiální nebo nějaké citové procesy jim úplně rozsype život. A z pravidla, to se děje vlastně téměř bez, bez výjimky, jim ta reportáž ten osud dost otočí hmm. s dobrým směrem. Takže to je, to je vlastně ještě ta hezčí, jako zpětná vazba, kterou máme. A to pak fakt, jako člověk má, mývá pocit, že to smysl má a že že to není jako Marný do, do práce chodit. Ne? Nemáš někdy pocit u takových těch nachytávek, když si politikové povídají třeba před tiskovou konferencí, nebo je načapete, že už měli puštěný mikrofon mm -hmm. a oni si něco zkouší, že už někdy to dělají schválně, dělají. že je to takové jo. jako prestiž, dostat se do 168 no, hodin? Je, je to tak, je že to jo? tak. Třeba u předsedy Pirátu Bartoše, tam, tam je to patrné, že on už jako karikuje, schválně, už hraje. Mm -hmm. V minulosti, ale to, to není vůbec výjimečná situace v minulosti. To dělali i jiní politici, kteří se i občas mrkli, jestli, jestli ta kamera je puštěná. A my vysíláme takový záznam, když má nějakou hodnotu, jo, když to není jenom jako haha for, mm -hmm. když tam je něco prostě v tom ukrytého, že třeba ten politik se úplně dostane do jiné polhy, kterou byste od ně kterou by od něj divák nečekal, tak pak to pustíme. Když to prostě, když je to zajímavá scénka, no to nemusí být jenom prostě haha sranda, mm -hmm. ale aby se tam odehrálo něco velmi lidského, jo? I třeba nějaký kontakt s voličem, tak to je velmi to bývá velmi vděčné, protože ne všichni politici umí s voličem mluvit, jo? Někteří tedy neumí a vypadá to hrozně před kamerou. A taky zpravidla ti, kteří umí, tak mají prostě body v těch volbách. No. Takže... Teď jsem úplně zapomněla, o čem jsme mluvili. Nic se neděje, pustíme si písničku, si vzpomenout. Už taky ta paměť není co. Ty jsi z toho tancování úplně, já tě malinko nechám odpočinout, pustíme si písničku, jmenuješ se Nora Fridrichová, bývala si Nováková. Ano, blízká setkání a tohle je dvojka, stanice, rozhlas, pamatuješ, jak si přijížděla. Když člověk pracuje s politiky, neustále se dívá na ty jejich záznamy, na zasedání Poslanecké sněmovny a tak a tak jak potom relaxuje. Máš, nebo víš o tom, že nějakým způsobem to na tebe působí třeba negativně? Člověk se na to koukne jednou za čas, ale ty v tom žiješ, neustále sleduješ politiky. Jako, jak, jak, jak dokážu uh, fungovat vedle politiku bez politiku, když mám volno? Nebo... Ano, ano. No, je fakt, řekla bych, že. Uh, Tahle práce, ta novinářská, která se týká politiky, zvlášť když tedy ti politici um, občas ještě um, se vyjadřují nevýběravě, je, je trošku toxickým prostředím. Jo, Protože samozřejmě každý z politiků na sebe váže nějaké fanoušky a, a když ti politici jsou ostřejšího typu, tak uh, ti fanoušci taky, takže oni pak vám to třeba píšou ještě ostřej. Ale na to si člověk zvykne. Oni často třeba to píšou z profilu anonymních, takže to už pak má pro mě mnohem menší váhu a já se často dost zasměju. Třeba teď se mi, to se mi děje opakovaně a to mi přijde dobrý. Třeba teď otevírám maily, které začínají větou Ty idiote Friedrichová. <laughs> Už ale to já je já hezký vyznamenání. <laughs> to znamená, že svoji práci děláš dobře. Já jsem ty idiota Fridrichová, tak to se třeba zasměju, to mm -hmm. zase jako musím říct, že to mě nějak neděsí. No a jako teď máme léto, takže všichni bychom měli odpočívat, ale vidíme všichni, že teda politická scéna moc neodpočívá, že prostě zase tady máme téměř skoro vládní krizi, která teda už by měla skončit, ale tahne se to, jo, mm -hmm. už od předléta. No takže je evidentní, že je to něco, co už asi spíš berem jako rutinu, no, že uh, to je trvalý stav. Ta če česká politika se proměnila za poslední roky, je to teda velmi patrné, vnímám na ní uh, větší jako přiklon k populismu, než kdy dříve, mm -hmm. jo, a uh, i jako nálady ve společnosti uh, jsou takové, přijde mi, že my Češi jsme víc rozbití, než jsme bývali, a když, i když mohu být pod vlivem ten můj dojem může být, může vycházet z toho, co se odehrává na sociálních sítích na internetu v těch řetězových mailech, třeba, že to je takové dost jako všechno vypjaté. Mm -hmm. Ale zároveň máme teda v čele i politiky, kteří s tím pracují, mm. s těmi emocemi těch lidí, takže nemáme úplně možnost si odechnout, vlastně to nejde. To nejde. vlastně, ale ještě na tu ne, otázku není odpověď, jakože to to A nemůžeš to nejde. udělat doma, když s holkama skáčeš na trampolíně a nebo jdete s Robertem do Kina, můžeš úplně vypnout a nemít v hlavě to, že zrovna jedná vláda, nebo zrovna se mění tenhle ten minister? Dá se to? No tak spousta těch politických věcí je dost rutinních a nejsou ta nejzásadnější, takže to, to jako není, není to tak, že bych si pročítala každé steno ze sněmovny to rozhodně ne. Mm -hmm. jo. No a uh, jinak mě ta práce, mě to, co dělám, dost zajímá i osobně a vždy mě to zajímá. Malo, takže si od toho nepotřebuju úplně odpočinout. Jako to, co se u nás děje, a, ale nejen v této zemi, je zároveň jako středem mého zájmu. A politika tě bavila, vždycky ty jsi studovala žurnalistiku, nejenom vlastně tady, ale i v Londýně, pokud vím, co třeba střední škola, nebo vlastně už zá, základní škola. My mě... jsme oba dva stejný ročník, takže jsme ještě malinko přičichli k Hele, tomu před mě... rokem no, 89. Před, mě, to, mě to vlastně všechno, mě ty věci veřejné začaly zajímat právě příchodem sametové revoluce, protože už jsem byla dost velká na to, bylo mi 12 jako tobě, už jsem byla dost velká na to pochopit, co se odehrálo. O, o komunismu jsme si doma povídali předtím dost. A najednou jsem cítila, že můžu být součástí nějaké naprosté změny, kterou moji rodiče že bude úplně pozitivní a od té doby vlastně to sledují dost blízka. Je to, je, no je to tak, vlastně první volby jsem ještě nevolila, že jo, samozřejmě pár let, několikrát jsem k volbám ještě nemohla, ale od začátku mě, to, mě ten vývoj v zemi strašně zajímal. A v, když se bavím dnes s lidmi o deset let mladšími a ptám se jich třeba na to, víš, co je o a tak, tak někteří vlastně nevědí úplně. A to je škoda, hmm. protože ten polistopadový vývoj byl velmi zajímavý. Ale můžu ti říct, že když jsem studovala třeba v Londýně, tak se mě... Britové, nebo i ostatní cizinci, co se mnou studovali, ptali, jaké to bylo žít v komunismu a to není na to není lehké odpovědět, protože ty jim samozřejmě můžeš vylíčit, nebylo to a to, ale v zásadě jsem vždycky dospěla k tomu, že to je trošku nepřenositelná zkušenost mm -hmm. a vlastně jsem jim jako říkala... Že jsem ráda, že ji mám, ale zároveň jsem ráda, že trvala pro mě 12 let. Ale vzpomínám si, že jednou, já jsem tam byla v době, kdy se dost demonstrovalo kvůli, kvůli náletům v Iráku, takže jsem jednou na ulici dostala pozvánku na demonstraci komunistické strany Londýna. Tak to jsem mi teda vrátila, že to fakt nechci. <laughs> Nora Friedrichová je hostem dnešních blízkých setkání tady u nás na dvojce reportérka, moderátorka, novinářka je dnes hostem v blízkých setkáních a taky maminka, to jsem říkal hned v úvodu. Jak velký už jsou vlastně holky, prosím tě? Sedm a čtyři. Sedm a čtyři. No a to mi pověz, jestli je spíš zajímá to, co dělá maminka a už tak jako rozlišují politiky podle obličeje a podle strany, anebo spíš tatínek a hokej, kterým tím směrem jdou? Tatínek a hokej bych řekla, že méně je zajímá. Vidí ho v televizi, mávají mu a tak, ale jako řekla bych, že offside úplně neřeší. Já, teda teď je offside v hokeji. <laughs> to je strašný. Já, to já je bych ti rád poradil, tam? ale škoda, tam, ale tak možná kdyby. Ano, prosím tě, sešli jsme se tady dva odborníci, ale z režie na mě kývají, aby teda ne kývají, já jsem si vzpomněl, že ano. Škoda, že víš, kdyby se třeba co? žila se zárubou, ten tomu docela rozumí, víš, jako kdyby se ho možná někdy zeptala. Teď vždycky mi říkají a bavíte se doma o práci a rozumíte tomu, já říkám, no Robert, ty mi jo, já ty jeho ne. A teď jsem to prokázala. <laughs> <laughs> to je krásný. Takže tedy a, a, u mě, hele, u mě e, hrajou si na Zemana s Babišem, to si prohazují různě ty role. Čekaj, jak se to hraje? E, různě, jako tvý dcerky si hrajou? Hrajou si na Zemana s Babišem a občas jakoby, mají při, kdo je vtipnější. Já nechápu, kde to nabrali, tuto hru, ale e, toto, toto jako u nás je hra. To je zajímavý. <laughs> To je zajímavé. Třeba baba, nebo já nevím, ono to, to, jako, no to nemá úplně nějaký logický postup, ta hra, ale je to, ale je to hra na zem na s babišem. Tak to se u nás momentálně hraje. Tak já vyhlížím nějakou změnu politických poměrů, abychom oživili eh, herní fond naší domácnosti. No a pak taky já tedy, eh, protože ve své práci často narážím na sociální témata, tak jim se o tom snažíme právě, já často podporuji matky samoživitelky, tak i často třeba něco někam vezeme, tak jim to vysvětluju, zdůraznuju, že si mají vážit toho, co mají, protože bohužel to není úplně samozřejmostí. A to, takže to vnímají. A starší dcera už jednou říkala, že by ráda pomáhla lidem, pak ale říkala, že možná spíš zvířatům, jo, tak <laughs> vidíme, kam to dospěje, ale, ale vnímají to. Ale my dcery nezapojujeme do naší práce tak, že by byly součástí nějakého našeho veřejného obrazu. Mm -hmm. Jestli rozumíš, to tím myslím, jako nepouzujeme nikde s nimi tak, aby abychom gozovali se chlubili svými dcerami, takže odsaď, pocet, no u nás hmm. to není tak, že, že, že dcery tahneme všude za sebou. Jasně, jako jiné páry třeba. Ale um, prozrať, jak ty relaxuješ? Zastavíš se vůbec někdy? Ty i teďka hraješ tak, jako že kdyby viděli naše posluchači, gestikuluješ a máš pocit, mám pocit, že okamžitě odsud vyběhneš někam a pokračuješ dál a půjdeš tancovat. Je chvíle, kdy si Nora Friedrichová opravdu sedne nebo lehne? otevře knihu, nalije si dobré vínko, já nevím. Já vždycky v noci, to si svítím. No v noci před v noci si svítím mobilem na tu knížku a to vždycky, až když už úplně, jako nemám nic, já mám hrozně nabitý den, takže v noci, třeba před půlnoci si takhle mobilem svítím a čtu si knížku a pak u toho omdlím. Jako vlastně vůbec nevím, jak dočtu. <laughs> ale během dne, že bys Moc si sedla? Ne, právě, karky, že ne, třeba ne, nebo. Ne. Nemám, nemám, zatím ne, zatím a ty ne. Ty jsi byla vždycky jako motorová myš? Vždycky to tak bylo, vždycky, vždycky jsem byla motorovou myší, co vybrovala po Praze, to tak je. A je to tak vlastně pořád, ale teď běhám kolem své rodiny, jako mm -hmm. víc. No, a mám malé děti, ale já očekávám změnu, že se až se děti osamostatní, takže se natáhnu a budu si na zahradě číst knihu. Takže ty už hledáš nápadníky, aby si holky upíchla a měla, měla mohla si tak, no, jako No, že... tak to ještě, hele, 7-4, to bych ještě moc tady netlačila. Mm, 7-4, ne, dneska ta generace, no ale zase na druhou stranu, ne, víme, jako budeme mít chýni, že jo, když jako potom... No, ne... jako dcery, dcery mají téma sex momentálně, i ta čtyřletá, a znáší různé návrhy, co by v té oblasti chtěli dělat, Oni z toho samozřejmě nemají rozum. Ano. A nevím kde, odkud s tím přišli. Zřejmě ze svých školních a předškolních kolektivů, ano. ale momentálně tedy nám oznamují své velké plány, které v této oblasti jako by chtěli potiknout. Já bych v tuhle chvíli ten náš rozhovor to, já to utnul. Nechci, já to nechci moc otevírat, ne? <laughs> protože <laughs> dobře, tak to probereme někdy jindy v pozdních nočních hodinách. Ne, a my právě vždycky na to koukáme s Robertem, já mu to třeba i někdy jako pak sděluju, abychom jako věděli, do čeho jdeme. Jo, Co je dneska moderní? Co nás čeká? No, Rob, já moc děkuju za to, že jsi udělala čas v nabitém programu a mám pro tebe dárek. Všichni mý hosté během srpna dostávají tuhletu rostomilou věc. Vznikla opravdu ve 22 kusech král pardubického perníku, Pavel Janoš vyrobil tyhle ty marcipánové, nebo marcipánem zdobené perníkové cibulky. Je no, tvoje. Ale tak to se vrací domů vlastně, ta, ta cibulka, která je na tom to perníku. Ty jsi vlastně pardubanda, vidíš Já to? je jsem pardubanda a celé dětství jsem prožila v pardubicích, v níž zejména to centrum, pořád vonilo po perníku. Yeah. Takže děkuji. Krásně, tak teď jsme se strefili. Mám radost. Nora Fridrichová naším hostem, takže e, držím palce. Ať to jde z politiky, ať to jde doma, no a ať to jde i v tom Stardensu, já ti pošlu hlas. Měj se <laughs> krásně, děkuji. Děkuji pěkně, děkuji za pozvání a nashledanou. Český rozhlas dvojka. Rádio, které vás baví.